si ke mně obracíš tvé čelo, dot mi sklouzlo, do vlasů marně prdám ti noc, zvěru kruh noc kouzlo. Stříbrné očky nočních můr na hrdlu se ti kladou, svým klasickým mě s důvěrou, ty sám jde hranou dravou. Potom se strážím rozběhu, parkánem plným zářem, vstával, že víš mi do očí nezabitelné zvíře. Padáš na znak tváří, že sluc náraz dá tě houpa, zběsile střemla, pak zás k zenitu věcí stoupáš. Já jsem se chtěl tady taky schovat. Chci hrát první písničku. Ještě jednou ahoj. Ahoj. Nazdar. Zajímavé, že tu furt někdo střízlivý. Pojďme na to. Pro tebe z autobusáku vrát. To je ta písnička pro tebe z autobusáku mrazové a modravé obrysy mraků, ptáků a banáků. Ty pořídí tu tenkou nit, kdo z nás tvou správný uzel zná. Lásko šílená. Tak pojď, větve se nezlomí, jsme jak dva věří. Zuziko, na zdraví, čelo, čelo. Tak jak se vám líbí na vinobraní? How do you enjoy the harvest session? Hello, děkuji. Jak se vám tady líbí? Co vám chutná? Mně Riesling 2021. Mně 2019 na VIP salonku. Ten byl jako skvělej. Zuzanko, co chutná tobě? Chutnalo ti něco? Limonáda. Jo, high five. Jo. A my jsme ochutnali 3 druhy. Co jsme topili? Solaris jste měli. Ne? Solaris. Pak jsme měli Riesling. Riesling. Ano, ten byl nejlepší, to je suché. Pak bylo sladký. Muškát Otonel. Muškát Otonel. Ale preferujeme suché víno. A teď máme i... Moni, měla jsi sex? Měla jsi sex? Sekt. Ok. A ten Solaris hodně kupovali, jsem koukala lidi, že kupovali ten Solaris. Všichni říkají, my chceme něco sušího, třeba Solaris. Což je polosladký. Jo, jo. Ale víš co, ale ono tím, že ten Solaris má poměrně dost kyselin,
jako to víno je fakt svěží, tak on ten cukr, víš, se to jako vybalancuje a to víno, ačkoliv je polosladký, tak je fakt jako krásně pitelný, je tak jako ovocný a mimochodem je to vyrobený tady ze Solarisu, který pěstujeme pod zámkem Kačina, tady na tomto místě, je to asi půl kilometru odsaď z vinice u Borku, takže z Písku a je to takový jako... Ale bylo na tom znát, jako čím je starší, tím je samozřejmě lepší. Jako takový, jako pitelnější. Myslíš? Hmm. Já právě mám pocit, že Solaris není taková odrůda, která úplně to... nabývá. Riesling. Okay. Tak teď jsme se bavili o Solarisu a to je takový, jako že ovocný svěží víno, který si myslím, že je prostě pitelný úplně skvěle na začátku. A ono... Solaris je vlastně interspecifická odrůda, která byla jako vyšlechtěná, proto by byla odolná vůči plísním, takže to je skvělý, to se téměř nemusí stříkat, jako s tím není téměř žádná práce. Akorát tím, že je rana, tak to napadají vosy, což teda letos jako se trochu projevilo. Ale jinak to je prostě jako úžasný, víš, že nemusíš prostě tam cpát žádnou chemii a nic takového, jako... To je opravdu, o těch šlechtitelů, to je majstrštyk. Hele, Kivé Cooks je vlastně... z vinice, která se nachází, je to 0,3 hektarů vinice, která je naproti hospitalu Cooks, což je vlastně kousek od Jaroměře. Je to vlastně jedna z nejvýš položených vinic vůbec v České republice. A pro, i tím, že vlastně je tak vysoko a dozrává tam vlastně ty odrůdy, tam dozrávají později, tak je fantastická pro výrobu sektů, které jsou jako potřeba, aby měly vyšší obsah kyselin, nižší obsah cukrů. A my tam pěstujeme hlavně burgundské odrůdy, jako Pinot Noir, Pinot Gris a Pinot Blanc, něco malinko šardonky. A ono se to vlastně potom všechno takhle jako skupážuje. A jsou to vlastně odrůdy, které jsou jako v Burgundsku v podstatě registrované pro výrobu jako šampaňského. Přesně tak, ale šampaňský se to samozřejmě nesmí nazývat, protože je to sekt. Ale je to vyráběné sekundárním kvašením na lahvi, což znamená, že se vyrobí to primární víno, potom vlastně se to dozážuje, dá se tam nějaký jako kal, který vlastně má nějakou část cukru, no to vlastně prokvasí na té lahvi a je to dobrý. Je to dobrý. Čau. Cheers. Frank, how do you as an Italian? How do you like Czech wines? Okay, very shortly, the white wine is very good. Uh-huh. Congratulations to the producer. But I would like to spend some word about the organization of this manifestation. Mm-hmm. Very good. Very good. Very good. Very short and very good. Thank you. I wanted to say this is the first time I see you. It's okay. Not anything is organized. Yeah, my jsme si to tak nenacvičili, ale... Real opinion. Okay. Next time to nacvičíme. Okay. Thank you very much. Tak. A GM. Tak na nás. Zuzi. Na zdraví. Tak my vás moc zdravíme z 12. ročníku vinobraní a dožínek u zámku Kačina, kousíček od Kutné hory. Letošní ročník byl extrémně vydařený, protože bylo fantastický počasí, tak akorát. Hráli tady úžasný kapel jako Mňága, my jsme si to moc užili, docela jsme si zařádili. Myslím, že tady byl skvělý program pro celý rodiny. Zuzanko, bavila ses? Jo. Okay. Ochutnali jsme super burčák, fantastický vína z celé republiky a já bych chtěla všem moc popřát, ať si užijou podzim, že ten konec léta může být malinko depresivní, na druhou stranu ta příroda odchází k odpočinku, usebrává se k odpočinku a je to součást toho, jak žijem a jak bychom měli žít. Taky ten podzim nám nabízí spousty úrody, kterou můžeme konzumovat, můžeme si ji užít, můžeme si užít plodů toho, co jsme zaseli od jara v podstatě do léta. A Kačina je prostě fantastické místo, kde být v létě, což
dokazuje nejenom to, jak tady, v jaký sestavě tady jsme, jak jsme se krásně si to užili, jak se bavíme, ale taky ty fantastické zahrady plný levandulí a různých dalších prostě rostlin a ta příroda kolem nás tady žije. Žije, momentálně tady hraje cymbál, což jako v Čechách hraje cymbál. To je taky fantastický. A já přeju všem vinařům, aby ta letošní sklezeň dopadla tak, jak si přejou. Aby byli spokojení a přeju všem lidem, aby si užili skvělý burčák a skvělý vína. A ať žijem. Jo, to je super. Thank you.